Lidi, nezná se vám to nějak divný? Z ničeho nic. Je tady benzín. A pořád to jde odsaď. Tamhle je Ondas a Jindas. A kámo, tady to je i takhle rozlitý. Vidíte to? Kámo, to je fakt ale benzín, nebo olej, který se dá zapálit. Stačí jenom malá cigareta a už to tady bude hořet. A nejdivnější je, že když jdeme, tak tady to není, ale tady už je zase. A tady takhle je další skvrna a tady už to zase pokračuje a tady to skončí. Tady to skončí.